Dneska tady máme ten zmíněný Battlefield 5. U jedničce jsem si řekl, že se koukneme na tu pětku. A tady máme. Ta hra byla tak před půl rokem, myslím, ve slevě nebo skoro možná úplně zadarmo na Steamu. Nebo minimálně, myslím, za 5 euro. A potom v tom rozdávali vlastně tu nejlepší edici, ve které máte ty speciální postavy. Prémiové tady tyhle. Tak, jdeme na to. Tady v téhle té pětce se mi líbilo, že tady byl styl progrese ve stylu kamufláží, že jste tady mohli odemknout gold, což já jako camo grinder velice rád oceňuju. Víte chlapci, hned vás oživím. Jenom jednoho jsem stihl, nevadí. A to SMGčko je strašně silné. Damn. Oj, tam je granát. To nic. Tady pokryjeme naše hochy. Počku, zkusíme pushnout. Tady nahoru to vezmeme. Tak to jsem vyfnul. Ale mám je, náš. Nice. No jsem... To nevím, jak jsem nedal, no. A co naši? Dobře. Říkám, tady se mi fakt jako... líbilo to, že se tady mohli grindit kamička. Hezky. Mohli se to udemknout gold postupně. Což byla věc, proč mě taky jako jedna věc, co mě bavilo tady na té hře. Tady nám někdo leží venku, ale tam se asi nedostaneme, co? Tak toho revivneme hned. Jak odletělo. Takže jsem řekl, že po té jedničce si dáme pětku. Proto hraje neskutečně moc lidí, jak tu jedničku. To jako nechápu. To bude baví. Musíme tady pušnout ven trošičku. Musíme to oběhnout. Tady nám někdo lehnul. Zkusíme zvednout. Nice. Risky, ale vyplatilo se. Už ten movement mi tady trošičku přijde lepší než v jedničce. Že tady můžete líp pohybovat, jste trošičku rychlejší a tak. Což je fajn. Ale overall je ta jednička za mě lepší než tohle. Ještě bych si chtěl dát ten 45, no. Battlefield, po tom co to změnili. A tam na mě někdo běží. A na dálku to nedává absolutně nic. Kokos. Ale momenty to má stejně epické. I ta pětka, jak ta jednička. Třeba to tak, hrozně to vybuchlo, když to na vás jede. To jako Battlefield fakt umí nejlíp ze všech. Aj, tam je ten sniper. Druhá byl under fire, tak mi to odpojí pryč, super. Bylo blbé ode mě, ale snad mi někdo vezme. Nice. Healneme tady. A jdeme si zjít cinemu. Kino der Toten. Takzvaně.
A, oni mají dobré. Máme všechny. Ečko nám berou. Tak, rankapli jsme hezky. Máme možná furt ten sniper. Adam, tak to zkusím oběhnout tudy. Aha, tam se nedají nudy, okej. Aha. Dobré. Nevadí snad nás, no, paráda. Dobré, ta textura chybějící na čele. Tak, jeden sniper by byl. Tady někdo taky. Přebijem. Tam vzadu ještě jeden. Revivneme tady teammate hezky, šup. Šup. Tak, healneme tady všecky. Že nás někdo vezme? Jasné. No první hra, co fakt tady lidi chtěli zvedají, jako medici. Nevěřím. Hopefully nás, chtěl nás tam někdo. Škoda. Shit, jsem to udělal do očí smrti, jsem chtěl říct, ale doslova. Ale furt je to solidní, slušná, dobrá hra. Jak ta jednička i tohle, úplně vás to vtrhne ta imerze těch obrovských fightů. Tak, máme to. A jsme první. Neměli vůbec šanci. Tak jo, tohle by pro tohle videjko bylo všechno, jsem se chtěl tak jako v rychlosti podívat na Battlefield 5, jaká je v těch letech, jak se hraje, jaké to je. A musím říct, že to je stále velice, velice slušný zážitek z hraní. Určitě si z toho udělám ještě nějaké videjko, protože mi to fakt bavilo. A říkám, tohle bylo jenom taková rychlovka na ukázku, vám ukázat, že furt se to hraje, furt je to velice, velice slušné. Napište mi určitě komentář, co se to myslíte vy, jaký je váš nejoblíbenější Battlefield, který třeba doteď hrajete ještě a uvidíme se u dalšího. Děkuji, že jste se koukali, bye.